Děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, ještě jeden dovětek k tomu předchozímu, co jsme tady řešili. No, v momentě, kdy ERÚ, ČTÚ má menší rozpočet a vy zastavíte dotace pro některé spotřebitelské organizace, tak samozřejmě ta ochrana těch spotřebitelů bude zajišťována méně. Zvlášť ještě v kontrastu, když těch dotazů a těch podnětů je více. To znamená, že se ty nůžky rozevřou. Tolik ještě k tomu zpětně. Ale teďka ten můj dotaz se týká ceny energie. Navážu na to, co jí říkali kolegové. Už jsme se o tom bavili, tak se kolem toho nebudu moc zdržovat, že jsme energeticky soběstační a přesto máme energie dražší, než naopak v těch zemích, kde se dováží energie. Takže ten můj dotaz mám dva v zásadě. Za prvé, jestli si MPO nebo ERÚ udělal nějaký benchmark, případně pokud ano, s jakým výsledkem, jak regulatorní postup, jaký je regulatorní postup sousedních zemí V4, kde cena elektřiny je cca na polovině našich cen. To je první dotaz. Druhý dotaz, kolik megawatt hodiny elektřiny vyrobené v České republice se ročně prodá na lipské burze a za jakou průměrnou cenu za jednu megawatt hodinu a kolik naopak se pro koncové spotřebitele české, kolik megawatt hodin a za jakou průměrnou cenu za jednu megawatt hodinu se nakoupí naopak na té lipské burze. Možná, že i tohleto, když ta čísla tady prostě zazní na mikrofon, tak i to bude odpověď pro celou řadu otázek, které nám všem chodí do mailu právě v této době. Děkuji. Pane poslanče, děkuji. A tímto dávám slovo panu ministru průmyslu a obchodu Síkelovi. Pouze upřesňuji, že v 18 hodin budeme muset skončit, takže nemáme na to plných 5 minut, o něco méně, pane ministře. Já se tedy nebudu vracet k té předchozí otázce, protože tam myslím, že jsem to už vyčerpal. A zvýšení cen energií je důsledkem celé řady faktorů, zejména pak nečekaně rychlého hospodářského oživení po covidových omezeních, výrazně zvýšené globální poptávky po zemním plynu, zejména v Asii, tím spojeného rychlého nárůstu cen, částečně nepříznivých klimatických podmínek, jež snížily v celé řadě evropských zemí množství vyrobené elektřiny z obnovitelných zdrojů. Těch faktorů je celá řada. Liberalizovaný energetický trh sebou přináší pro konečné zákazníky nejen možnost volby dodavatele, ale i odpovědnost za důsledek této volby. Cena nabízené energie je výrazný stimul, ale neměla by být to jediné kritérium, dle něhož si koncoví zákazníci, ať již se jedná o domácnosti, maloodběr či velké průmyslové zákazníky, vybírají své dodavatele. Ceny elektřiny a plynu jsou dnes v Evropě a tudíž i u nás silně korelované. V kratším horizontu dodávky lze očekávat vysokou volatilitu a citlivost na jakékoliv další zprávy, a to jak z hlediska zásob plynu, provozu plynovodů, tak i z hlediska aktuálních výhledů počasí či vývojové situace na Ukrajině. V zimě je poptávka po energiích silně závislá na teplotě. V České republice u elektřiny je to přibližně 1% na 1 stupeň Celsia a u plynu 3% na stupeň Celsia. V případě plynu jsou určujícím faktorem ceny na krátkodobých trzích, zejména nizozemském Title Transfer Facility. Výjimkou jsou dlouhodobé kontrakty s producenty. Strategie dlouhodobých kontraktů je výhodná při rostoucích cenách, naopak strategie krátkodobých a spotových při klesajících cenách. Dlouhodobý pokles cen plynu na spotových trzích v předchozím období vedl k tomu, že značná část obchodníků s plynem se z dlouhodobých kontraktů buď vyvázala, anebo je upravila takovým způsobem, aby jejich cena kopírovala cenu na spotových trzích. Tudíž se jejich pozitivní dopad v dobách cenového nárůstu projevuje pouze omezeně. V některých evropských státech, mezi ně Česká republika, jejíž plynárenství je již 20 let privatizované, tak ta mezi ně nepatří. Vyšší ceny energií, zejména elektřina a plynu, postupně ovlivňují všechny zákazníky s tím, jakým budou postupně končit fixace či platnost dosavadních smluv.
Nejprudší, v podstatě šokový nárůst se projevil u zákazníků, kteří se ocitli v režimu dodávky poslední instance. Tito zákazníci prakticky okamžitě čelili přecenění veškeré své spotřeby na aktuální velkoobchodní ceny. Naopak zákazníci, kteří mají bonitního dodavatele a uzavřeli smlouvy s delší fixací na 2-3 roky, nemusí pocítit v tomto okamžiku či nejbližší budoucnosti žádný nárůst cen. Přičemž záleží na tom, zda daný dodavatel disponuje právem smlouvu vypovědět a zda toho práva využije. Možnosti státu, respektive energetického regulačního úřadu, ovlivnit výši cen energií jsou omezené, avšak usilovně pracujeme na novele energetického zákona, která by dala energetickému regulačnímu úřadu více povinností kompetencí. U elektřiny se regulovaná složka ceny pohybuje v rozmezí 40 až 50 %.